Dámy a pánové, vítejte u prvního videa roku 2017. Dal jsem si s ním trošku na čas, protože jsem nejdřív potřeboval vystřízlivět, zarelaxovat si a hlavně se připravit na další rok plný existenční krize. Každopádně, o čem by tohle video mělo být? Nejdřív bych chtěl udělat kratší rekapitulaci roku 2016, čistě co se YouTube videí a streamu týče, žádný osobní sračky, jenom moje vlastní pocity, co si myslím, že se povedlo, co si myslím, že se nepovedlo a co bych chtěl tak trošku změnit nebo vyzkoušet a proč si myslím, že se to povedlo nebo nepovedlo, chápete? No a potom bych chtěl hlavně zodpovědět na otázku, co bude s tímhle kanálem v roce 2017. Nemusíte se bát, pokud nechcete sledovat celý video, protože já určitě vím, že bude mít přes 10 minut, jelikož jsem ukecaná píča. Každopádně, nemusíte se bát, tady máte rychlou verzi, tady máte zkrácenou verzi. Nebude se nic extra měnit, žádná zasraná apokalypsa. Dál budu natáčet 3Ačkový hry, které vyjdou. Zatím to nevypadá, že by jich bylo moc v roce 2017, takže to budu muset něčím vyplnit, o tom budu mluvit. Každopádně budu natáčet 3Ačkový hry a každý den večer bude klasicky stream, kde pojedeme jak multiplayerovky, tak i celý singleplayerovky na PCčku i na PS4. Čili jo, žádná tragédie, ale trošku do hloubky půjdeme. Nicméně začneme rokem 2016. Kdybych ho měl celkově nějak ohodnotit, tak byl to docela dobrý rok, rozhodně lepší než rok 2015, který jsem měl opravdu hodně rozházený, protože jsem v něm udělal jedno těžce zásadní rozhodnutí, a to sice takový, že se YouTubeu a streamování budu věnovat na plný úvazek, ok, prostě budu do toho vkládat většinu svýho času, takže potom jsem se s tím tak nějak vypořádával a víte co, přicházel jsem na ty postupy, jak na to a jak to rozvrhnout a jak sám sebe skrotit a abych se dokopal k práci, protože jsem skurveně líná píča, nebo ne úplně líná, spíš problém je v tom, že moje rozložení času je absolutní odpad a s tím mám problémy vody jak živá. Každopádně důležitý je rok 2016. Ten začal první, jestli se nepletu, 2,5 měsíce. Jsme ještě furt měli 15-minutový limit, což stálo za hovno. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak jste tady pravděpodobně míň než 9 měsíců. Každopádně 15-minutový limit jsem dostal kvůli totální píčovině, kvůli jednomu videu. Zkoušel jsem se odvolat. Nešlo to, samozřejmě, že ne. Ačkoliv tady jsou mnohem větší mrtky na český i celosvětový scéně, který by si to zasloužili mnohem víc, ale hej, znáte to, tohle to prostě už nikdo moc neřeší a YouTube. Tady se jako celkově ukazuje, že YouTube je vlastněnej Googlem a je to prostě jejich, je to jejich majetek a oni si můžou dělat cokoliv kurva budou chtít. A vy s tím nic moc neuděláte, to, že jim vyděláváte prachy, to je sice hezký, ale jinak, nic extra. Každopádně, první 2,5 měsíce, 15-minutový limit, což posralo některé série, celkově moji náladu a myslím si, že i ten kanál tam prostě za těch 6 měsíců mohl nazbírat víc těch zhlédnutí a celkově víc, hlavně víc odběratelů a mohl mít takový lepší, ucelenější 30-minutový série, teda série vydávaný po 30 minutách, myslím. Ale místo toho jsme měli 6 měsíců 15-minutový limitu, ale prosekali jsme se skrz to. A za to vám ještě jednou děkuju, i když už to je rok zpátky, každopádně bál jsem se toho, že mě to kurva zabije, ale nakonec jsme se skrz to prosekali, takže to je paráda. Nicméně potom jsme měli Far Cry Primal, nejúspěšnější série roku 2016, co víc tam říct. Potom byla Dark Souls 3, což si myslím, že byla asi moje nejlepší série 2016, do té jsem opravdu se snažil dát všechno a neskutečně jsem si ji užil každou epizodu. Potom byl Doom, ten byl excelentní, o víně a krvi, taky to jsem si těžce užil. No a potom přišly 3 měsíce v roce 2016, kdy nevycházela žádná nová 3Ačková hra. A teď co s tím kurva udělám? Uděláme ten klasický postup jako minulý léta, což znamená, že vytáhnu prostě nějaký starší 3Ačkový hry 2011, 2012 a tak podobně a budu je natáčet. Jenže tady se poprvé začalo ukazovat to, že tohle se už prostě moc netáhne upřímně. Teďko totiž můj názor je takový, a nemám to podložený faktama, je to jenom to, jak to já osobně cítím a možná je problém ve mně, protože už jsem prostě nudnej starý kokot. No dobře, ok, přeháním, každopádně chápete to. Nemám to podložený nějakýma statistikama, číslíčkama, algoritmama, jenom je to můj pocit, takže to tak prosím berte a když tak mi napište, jestli to cítíte stejně nebo jak to vy máte osobně. Každopádně já mám takový pocit, že momentálně už ty 30-minutový klasický Let's Play série, kdy opravdu jedete celou tu hru od začátku až do konce a natáčíte tyhle ty skoro všechny nový 3Ačkový hry, které jsou
ten váš žánr, který máte rádi, tak už to tolik nefrčí. Furt to má hodně, hodně solidní zhlédnutí a nechci tady brečet na tom, že YouTube už mi nevydělává. Je to furt v pohodě. Teďko momentálně, vždycky vlastně za měsíc mám teď okolo těch 4 milionů zhlédnutí, což je furt hodně, hodně dobrý číslo. Číslo, za který by dost autorů v České a Slovenské republice zabíjelo. A furt je to naprosto v pohodě, co se těch zhlédnutí týče. Já jsem s tím spokojený a nemyslím si, že by nějaký algoritmy nebo něco zabíjelo moje zhlédnutí. To spíš já zabijím svoje vlastní zhlédnutí tím, že občas jsem líný prase, nezodpovědný a dost často se věnuju víc streamům než YouTube videím. Ne kvůli tomu, že by mě to víc bavilo nebo to víc vynášelo, ale k tomu se dostaneme, ok? Každopádně, tady se prostě projevilo to, že vlastně, zkuste mi vyjmenovat někoho, kdo na český a slovenský scéně natáčí všechny nový tříáčkový hry od začátku až do konce tadyhle s tím stylem, jako to děláme já, protože ono to, my jsme tak nějak vymírající druh, nebo my jsme prakticky už skoro mrtvej druh, jelikož Flygun ten občas něco dotočí, většinou nic moc, potom jsem tady já a potom je tady samozřejmě pan Frankenstein a já neznám moc dalších lidí, nebo minimálně další lidi, který by měli 30, 40 a jako víc tisíc odběratelů. Já myslím, že už tady snad ani nejsou. Zdochliák byl ještě jeden z opravdu dobrých, ale ten už se na to taky to, ten už prostě končí, kvůli nevím z jakých důvodů, ale prostě tohle je docela zajímavá věc, že dřív to mělo takový boom a teďko se to mění, že jo? Může to být samozřejmě tím, že se mění preference samotných diváků, může to být tím, že opravdu YouTube mění algoritmy a směřuje ten obsah na něco jiného. Whatever, mě to nezajímá upřímně. Já jenom říkám, že to takhle cítím, ale nestěžuju si na to, protože moje zhlédnutí jsou furt v pořádku a do toho se ještě jsou streamy. Každopádně, za tyhle ty 3 měsíce, co jsme stihli udělat, natočili jsme Dead Island a Dead Island Riptide, což byly do prdele. Prostě ve zkratce seznámil jsem se s Melicharem a natočili jsme dvě totálně sračkové série a mohl jsem natočit něco mnohem atraktivnějšího a zábavnějšího. Ale ten Dead Island já na něj rád vzpomínám, protože myslím, že to jsou takový kultovní série, i když jsou venku teprve půl roku, tak to jsou série, u kterých jsme brečeli smíchy, u kterých jsme se potili, u kterých... No prostě, hej, jako to, z nich máme dost historek a bylo to jedno z nejzábavnějších a zároveň nejtvrdších natáčení, co jsem podstoupil, protože... Bože můj, Dead Island, ty vole. No, potom jsem ještě prošel Perského prince, Warrior Witty na dva trůny, to bylo dost dobrý, to byly právě takový ty starší klasiky. Bylo to v pohodě, i zhlédnutí byly celkem OK, ale nic extra. A potom přišel samozřejmě listopad, kdy v září jsem, kvůli tomu, že vyšlo Mankind Divided, ale nemělo extra velkou sledovanost a celkově si hodně lidí stěžovalo, že to je nudný a že to jedu stealth postupem, který je lepší pro tuhle tu hru, že jsem nenatáčel Human Revolution, na který to přímo navazuje a že to má celý anglický titulky. Každopádně jsem si řekl, OK, tak to okořením a protože nevycházely žádný nový tříáčkový hry, tak jsem začal natáčet Geometry Dash a Cluster Truck. Indie hry. Dobrý indie hry, Rage indie hry, který já jsem si docela užíval. A hádejte co, měli opravdu dost dobrý zhlédnutí, lepší než dost tříáčkových her, který jsem točil, nebo točím. Akorát, že najednou se strhnul shitstorm, kvůli těmhle s těm pár videím, kvůli dvou sériím z těch indie her, jsem musel točit video, taky informační, který mělo název, dneska už mám skrytý, protože už je problém, který už jsme řešili, každopádně video, proč točím sračky, pravděpodobně si ho pamatujete, protože tam opravdu byla velká diskuze, každopádně tam jsem mluvil o tom, proč jsem se rozhodl teďko točit Geometry Dash a Cluster Truck, ale celkově vlastně 3 roky, nebo no v díl tady natáčím všechny tříáčkové hry, co vyjdou, i když třeba některý lidi to vzdají, protože po 5 epizodách už to nemá zhlédnutí, já jsem to vždycky dotočil. Nejhorší to třeba bylo u Dragon Age Inquisition v roce 2014, kdy jsem mohl točit jenom Assassin's Creed Unity a mohl jsem točit jenom Far Cry 4, kde byly kurevsky obrovský zhlédnutí a natěžit na tom jako svině. Ale já jsem chtěl dohrát i Dragon Age Inquisition, protože to byla dobrá hra, byla tam skupinka lidí, co to sledovalo. I když ty zhlédnutí byly slabý a já jsem neměl na to čas a ani energii, tak jsem stejně to dohrál a i když jsem se na to mohl vysrat a pár lidí by možná brečelo, ale většina lidí by byla radši, kdybych natáčel něco, co prostě bylo populárnější. Každopádně potom jeden jediný měsíc jsem se rozhodl jít do Geometry Dash a Cluster Trucku na takový obohacení a dost lidí se nasralo a že jsem se změnil, že jsem píča zaprodaná a tohle, co se vždycky děje, tohle je vlastně na YouTube jako celkově
vzhledem k tomu, že produkujete zdarma obsah, tak celkově to je tam vždycky spousta lidí, který vděk nebo aspoň nějaký respekt k tomu, že si můžete dělat, co chcete, vzhledem k tomu, že to je obsah zdarma, tak to tam jako u nich chybí. Každopádně o tomhle tom jsme už se bavili a takhle, nicméně, potom přišla ta opravdová smršť, kdy vycházela nová tříáčková hra každý týden po dobu měsíce a půl. Začalo to třetí Mafii, která byla kurva úspěšná, do té doby, než se ukázalo, že se furt opakuje, a já jsem na to jasně poukazoval, že ta hra je dost průměrná, možná až podprůměrná, a spousta lidí jako celkově to přestalo sledovat, což chápu, protože to byla sračka. Jako mě osobně by nebavilo to sledovat pořád dokola, i když jsem se snažil to prostříhat a podobně, ale zase na jinačím kanále nebo na jinačích kanálech, kde to ty lidi hypovali, tak dětem se to líbilo, hlavně když na konci byl Joe, jak to bylo, ty vole, to bylo nejedno mokré spodní prádlo. Každopádně, tady si všechny tříáčkový hry vyšlo dost dobrých tříáčkových her, Titanfall, Shadow Warrior, Dishonored 2, bylo toho dost věci, které jako byly vážně dobrý, ale žádná z nich neměla nějaký fakt velký úspěch, ještě Watch Dogs 2, když nad tím teďko přemýšlím. Žádná z nich neměla žádný extra velký úspěch, což samozřejmě může být tím, že, jak jsem říkal, dost velká část lidí, kteří chtějí sledovat hodně toho obsahu z jedné hry, tak se přesunuli na Twitch, což není špatná věc, to vůbec není špatná věc, Twitch nabízí úplně jinačí možnosti a dynamiku, a zároveň to může být i tím, že já vlastně ty videa nevydávám úplně extra pravidelně a rozhodně bych si mohl máknout víc, aby ta jedna série nebyla roztahaná třeba na celý měsíc nebo v horším případě i díl. Každopádně to máme rok 2016, kdy hlavně nejzásadnější věc bylo, že v dubnu vlastně se tady konečně u nás objevilo optický připojení, po kterým jsem skočil, tyjo, jak, oh baby, jo, a potom jsem skočil. Každopádně optický připojení, z čehož samozřejmě plynou solo streamy, který jsou opravdu sakra úspěšný, a jsem strašně rád, že jsme tam vybudovali, že jste vy tam vybudovali takovouhle komunitu, která třeba už sleduje jenom streamy, to je naprosto v pohodě, ale opravdu baví mě každý večer streamovat, je to zábava a nabízí to něco úplně jinačího než YouTube. Pořád jsou to hry, ale tady nejste vázaný tím časem, a zatímco na YouTube se snažím nacpat co nejvíc zábavy do těch 30 minut, že jako opravdu se připravu, aby ta epizoda byla dobrá, a aby ten komentář jel každou sekundu, tak na streamu jste většinou tam jsem každý večer 4 hoďky a tam prostě si to musíte trošku rozložit tu energii, protože tam kurva jste 4 hodiny, takže jo, ale snažím se to udržet obojí, jelikož vlastně mohl bych, co se týče finanční stránky, tak bych mohl se vysrat na YouTube kompletně, protože jo, jasně, peníze z toho jsou pořád dobrý, ale od té doby, co jsem začal solo streamovat, tak jsou lepší z Twitche. To je, myslím, známý fakt a tohle to vám klidně normálně řeknu, protože je to prostě tak, je to pravda. Nicméně, mně se tak nějak daří držet jako oba dva tyhle ty světy, jak ten YouTube, tak ten Twitch, a jsem za to opravdu rád, protože obojí nabízí něco jinačího, obojí má trochu jinačí diváckou základnu a obojí pro mě nabízí trochu jinačí vyžití. A takže baví mě obojí, baví mě jak si prostě mluvit, řekněme sám pro sebe 30 minut a dělat z toho epizody, tak mě baví i komunikovat s tím chatem, nebo řvát na Twitch chat a mlátit plebe, že je zabanu a podobně. Já vím, občas se to trošku vymkne. Ne každý video, ani každý stream, prostě občas to není dokonalý a občas mi rupnou nervy, speciálně když tam jste každý večer. Každopádně, čili rok 2016 byl nejúspěšnější rok v mém životě, což je docela dost dobrý, a z opravdu velký části za to právě můžou tyhle ty každodenní streamy, a jsem opravdu rád, že máme z komunitu, máme jedny z nejsledovanějších streamů na české scéně, a jestli se nepletu, tak i co se týče počtu předplatitelů, tak jsme v top trojce, rozhodně jsme jeden z top tří kanálů na Twitchi, českých, čistě českých mimochodem, který má prostě nejvíc předplatitelů, což je opravdu úchvatný, ale zároveň je to i velká zodpovědnost, protože když si tam kurva drát platíte nějakýho streamera, máte u něj předplatný, a tak samozřejmě by bylo dobrý, abyste za to dostávali ten obsah, když máte měsíc předplaceno. Čili proto se právě snažím tam opravdu každý večer ty 4 hoďky bejt, aby každý večer byl ten stream, když mám volný večer, když nejsem zrovna někde. A samozřejmě je to taky důvod, proč vlastně
občas nevyjde video na YouTube, nebo ho prostě nestihnu natočit kvůli tomu, že a do prdele, už musím být na streamu, tak to sorry. A běžím na stream, jelikož tam jsou lidi, kteří mají předplacený ten kanál a který jako prostě si zaplatili za ten obsah, čili na jednu stranu byste to mohli vidět tak, jakože no musím utíkat na Twitch, protože ten líp platí. A jo, jasně. Je to technicky tak, že věnuju se víc tomu Twitchi, protože ten se rozvíjí a pořád to tam stoupá, zatímco na YouTube se to drží na opravdu skvělý hladině, ale nejde to ani dolů, ani nahoru, čili to pro mě není úplně tolik zajímavý, jako co se týče toho budování. Každopádně já to spíš vidím takhle, že tam jsou lidi, kteří jsou ochotní mi dát opravdu šílený částky a je tam opravdu hodně, jsou tam stovky lidí, kteří mají předplacený ten kanál každý měsíc a já to beru jako zodpovědnost, že bych tam zkrátka jednoduše měl být, když už ty lidi jsou ochotní do toho lít peníze. Nechci říct, že si nevážím lidí, vás, kteří sledují videa na YouTube, ale na YouTube je to kompletně zadarmo všechno, čili prostě ten Twitch má větší prioritu. Není to tak, že bych si vážil jenom lidí na Twitchi a sral na všechno, co je na YouTube. Jak říkám, mohl bych se vysrat komplet na YouTube a utáhnul bych to z Twitche a bylo by to pro mě jednodušší, ale snažím se udržet oba dva ty světy, akorát to občas prostě časově nevyjde a neříkám, že bych měl těžkou práci, nebo že by to bylo super vyčerpávající, ale hej jo, prostě každý den jsem na Twitchi 4 hoďky a když ideálně by to mělo být tak, že jsem 4 hoďky na Twitchi a vyjdou 2 videa na YouTube, čili si spočítejte, jak dlouho to většinou trvá, speciálně když ještě musíte nějaký věci připravit a být prostě na to ready, aby tam ta řeč nestála a abyste na to byli správně naladěni. Takže tak, to nechám na vašem posouzení, to už jako hej, to si řekněte. Každopádně rok 2017. První zásadní věc v něm a celkem velký problém bude to, že v rok 2017 nemá zatím moc 3Ačkových her oznámených upřímně. Takže v roce 2017 asi největší změna bude taková, že budu natáčet 3Ačkový hry, to nepochybně, to se nebojte, ale problém bude v tom, že jich nebude moc na to, abych to zaplnil. Takže v roce 2017 pravděpodobně uvidíte víc indie her, nebo takových těch blbinek, nebo takhle. Prostě věcí, které by některý lidi mohli označit za sračkový hry, protože pro spoustu lidí, jakmile hra nemá rozpočet a nestojí 60 euro, tak je to sračka. Každopádně já se budu snažit vybírat nějaký kvalitní indie hry a když už bych natáčel opravdu nějakou píčovinku na zabavení, tak aby z toho byly třeba jenom tak 1, 2, 3 epizody maximálně, ok? Čili budeme to muset zaplnit a těžko říct, jestli třeba potom se vyklube hodně těch 3Ačkových her, ale na první polovinu 2017 to zatím vypadá, že těch 3Ačkových her nebude moc. Takže uvidíme, jak se to potom změní. Na E3 možná oznámí 3 prdele her, ale zase to bude narvaný podzim. Jenže víte co, to je za 3/4 roku teprve. Takže tak. Nicméně připravte se asi na víc indie her a jako dejte tomu šanci ideálně, zkuste to, protože spoustu indie her je opravdu vynikajících. Podívejte se třeba na, koho bych mohl jmenovat, Sterak Daryho. Sterak má vynikající obsah a spoustu her, který právě natáčí, spíš většina, jsou dost často hry, které nejsou 3Ačkový slavný série, jsou to prostě věci, jsou to indie hry, které dost často mají originálnější a odvážnější nápady a stojí to dost za to a dost často jsou i úspěšnější, jak co se financí, jak co se týče prodaných kopií a zájmu těch hráčů, tak i na YouTube, co se týče sledovanosti, jsou úspěšnější, takže vždycky, když vyberu nějakou indie hru, tak pravděpodobně to pojede takhle. Další věc, kterou bych chtěl změnit v roce 2017 je, že 3Ačkový hry zůstanou úplně stejný, ale u tadyhle z těch indie her nebo u tadyhle z těch kratších blbostí, tak tam začnu dělat takovej, asi myslím, že tam začnu dělat takovej ten postup, že ta série prostě poběží do té doby, dokud bude mít sledovanost a nebo opravdu zájem, čili nechci říct, že jako jakmile, nemá to 25 000 zhlédnutí, máš padáka, píčo. Ale když mě ta hra nebude úplně tolik bavit a myslím si, že budu si myslet, že už je jako vyčerpaná, že už tam není tolik, kolik bych to mohl ukázat a nebude mít už prostě ani takový zhlédnutí, tak se prostě přesuneme jinam, ok? Protože já opravdu nechci být zaseknutý s nějakou hrou, s tím, že pár lidí bude chtít vidět to, pár lidí bude chtít vidět pokračování, ale spousta lidí, většina lidí by chtěla vidět to, by chtěla vidět nějakou jinačí hru. Čili jako váš hlas, který vlastně vy si budete prakticky vybírat,
No, řekněme to takhle, vy si budete vybírat, co se bude natáčet, co se týče těch indie her. Ne, těch stříháčkových, ty budu dokončovat, to je jasný, ale u tadyhle z těch dalších, tak tam si vy budete vybírat. A čím si budete vybírat? Tím, jestli podíváte na to video. Protože když se na ně podíváte, bude mít víc zhlédnutí, logicky. Tím, jestli dáte palec nahoru a tím, jestli třeba napíšete i komentář. Protože když uvidím video, který bude mít za první den po vydání hodně komentářů, hodně palců nahoru, no tak jako hej, uděláme další epizodu, jo? Ale pokud prostě to bude nižší, nebo pokud to bude vážně slabý, tak se zase podíváme někam dál na nějakou další indie hru, kde by to mohlo být zajímavější a kde by mohlo být zase něco novýho. Takže tohle to jsou asi moje nápady pro rok 2017, tohle to bylo asi, co mě napadá, největší změny a hlavně, ještě co se týče streamování, tak streamování si myslím asi nebude měnit v roce 2017, tam momentálně máme zajetej docela dobrý ten pořádek, že v 8 vždycky začíná stream, jede 4 hoďky a jedeme normálně 3Ačkový hry většinou z jakýhokoliv roku. A vlastně v říjnu bude opět hororový maraton 2017 a možná ještě teďko v první půlce 2017 přidáme i retro maraton na streamu. Takže to by mohlo být docela dost zajímavý, na to se hodně těším, protože hororový šílenství 2016 bylo hodně vyčerpávající a protáhlo se šíleně, protože jsem nečekal, že to bude trvat takhle dlouho a ukousnul jsem si fakt hodně velký sousto. Ale bylo to opravdu zábavný a byl to projekt, který chci zopakovat, chci ho zlepšit a myslím si, že hodně lidí si ho užilo a mám na něj fakt docela dost dobrý vzpomínky a tohle je něco, co bych chtěl dělat každý rok, pokud na to bude dostatek her a pravděpodobně snad bude. A retro šílenství, to by bylo podobný, akorát by tam samozřejmě byly víc retro hry, třeba 10 let a víc starých, no spíš 12 let, protože 10 let to je 2007, to už by tam mohl být i Bioshock, první Assassin's Creed, Crysis a tyhle věci. Takže to by nebylo úplně tak retro, hej, už jsme prostě starý, kurva. Takže tak, dámy a páni, přemýšlím, jestli ještě tady je něco, co bych chtěl říct, jestli tady je ještě něco, takže... Tříáčkových her není moc, zaplníme to indíčkama, bude hodně kritický váš zájem, streamy zůstanou víceméně stejný, plus teda snad bude retro a hororový šílenství a... Co bych víc řekl, dámy a pánové, já myslím, že to máme shrnutý, čili děkuju moc za rok 2016, byla to solidní jízda, jak jsem říkal, byl to nejúspěšnější rok, co jsem zatím měl, takže laťka je nastavená hodně vysoko a mám velký očekávání a hlavně... Mám teďko na sobě samozřejmě nějaký to břímě a musím si kurva máknout, takže doufám, že nebudu línej zmrt, protože potom to sere hlavně mě nejvíc, když neudělám tu práci, kterou bych měl udělat. Takže doufám, že tohle to bude produktivní, zábavný a možná i trošičku jinačí rok 2017. Doufám, že si ho užijete a u dalšího videa nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a do té doby nazdár.